Tady mám rozebranou tu vláknovou žárovku, jmenovitě 12W, teď do toho jde 6W, a tam předtím sváděcí sklo, aby to bylo vidět. No a vzadu běží ventilátor, to napájí stejnosměrného napětí. No. Tak teď ukážem, co se stane, když ten ventilátor vypnu. No, není tam baňka, je to jenom opravdu jenom ty čipy, no. Teď první zhasnul, no. To je zajímavý, no. Myslel jsem, že je to původně měničem, nebo nějakýma kontaktama, ale s tím to vypadá, že v těch čipech je něco na způsob tepelné ochrany, a že jak zastárly ty ledky, že se to víc zahřívá, nebo těžko říct. Nicméně tohle je zajímavý. Jo, opravdu je to tak, že se ten čip přeruší, jo, že když jsou sério paralelně, různě, tak vždycky ten, co zhasne, tak na něm stoupne napětí, není to jako obráceně. No, pustím ventilátor. No, hnedka se to uklidní a tamhle ten spojek by se za chvíli měl rozsvítit. Rozsvítí skoro všechny. No, tak, teď už svítí všechno, no, paráda. No, ještě trochu nevoný dole, no, tak jsem topí ty ostatní. Při menším výkonu se tohle nestane vůbec, tak mi dlouho trvalo, než... No dobrý. Ventilátor. No, je to tu znova, no. Máme poměrně malou tepelnou kapacitu, takže jestli je to tím, tak je to jasný. No, paráda. No, běží ventilátor zase tak.